While I was studying, I was also volunteering with shelter animals. We have been solving a problem with stray animals, dogs and cats, and I was volunteering with them a lot, and I started to think about animals. Vítám vás, jmenuji se Amira Friedman, pocházím z Izraele, narodila jsem se v Izraeli. Dneska budu mluvit o srovnání židovského a zvířecího holokaustu. Byla jsem narozená v Izraelu, studovala jsem na univerzitě Ben Guriona v jižním Izraelu. Studovala jsem literární vědu a dělala jsem dobrovolníka v útulku pro zvířata. Zabývala jsem se zatoulanými zvířaty. A chtěla bych vám říct o tom, jaká byla moje cesta k veganství, jak se to stalo. Na začátek pár slov o tom. So as part of my bachelor degree, I had a course called Theories of Race. I discussed a lot of just history and everything that happened during the history of humans on the planet. So we just read a lot of texts following Native Americans and slavery in America and just everything that has to do with suppressions of groups. And I started thinking about all these things. And I had another class in which I had to read, I don't know if you know, Gulliver's Travels, probably yes. There's chapter 4, the voyage of Gulliver to the Houyhnhnms land of Houyhnhnms. It's a land of horses. Takže v rámci svého bakalářského studia jsem se zapsala na kurz teorie rasy. Byl to kurz, který zaměřil se hodně na literaturu. Četli jsme hodně o těch teoriích, četli jsme hodně o otroctví a o osudu rodilých Američanů. Zabýval se tento kurz hlavně tímto. Pak jsem se zapsala, to mě přinutilo trochu víc myslet. Pak jsem se zapsala na ještě jeden kurz, v rámci kterého jsme museli přečíst román od Jonathana Swifta o cestách Gullivera. Mezi nimiž byla ta cesta k zemi koní. A o tom teď bych ještě ráda něco zmínila. So in that land the horses are in the place of the people and the people are savages, they're like basically apes. And Gulliver is arriving to this land and he's just describing everything that he sees there, and he's the only human that is not like the apes, humans, but he's not a horse, and the horses know that. And he has to teach them about where he comes from and what humans do to animals where he comes from. So he tells them about horses in his regular world, and that was a point for me when I really started to think how awful it sounds and how I never thought about it in such a critical way. And somewhere along all these thoughts, I started realizing that there's a pattern of humans everywhere we go and everywhere we are. There is a group of humans which suppress another group. It doesn't matter if it's animals or other humans, whether it's women or if it's African Americans, or if it was the Native Americans, there are always, or if it was Jews, always there's a group that is being suppressed because of some certain ideology that it's okay. But I didn't connect that to animals yet. I didn't get there. Takže v této zemi koní jsou vlastně lidé a lidé chovají se jako opice. Gulliver je jediný člověk, který se chová jako člověk, který není opice, ale koně ho samozřejmě nepřijímají, oni cítí, že nepatří k ním. On se jim snaží vysvětlit, jak to funguje v jeho vlastní zemi, v jeho vlasti. Popisuje těm koním osud koní u sebe, jakoby v té Británii. A je to samozřejmě ten obraz vypadá dost otřesně a koni nejsou schopni pochopit, proč se tak děje. A byl to právě ten bod, ve kterém jsem začala o tom poprvé v životě přemýšlet. A došlo do mě, že existuje nějaký vzor, nějaký způsob, který se opakuje, je to vzor
schéma potlačování různých skupin napříč dějinám. Jsou to buď ženy, nebo rodilí Američané, nebo Židé, na základě nějaké ideologie, která je považovaná v určitém čase za tu správnou. Takže poprvé mě to přinutilo zamyslet se na tom. So I had to at some point write a paper for this class, and I don't know if anyone here ever studied in humanities and social studies, but really what they teach you to do all the time is compare and analyze. And I then, while I was having, like, I had to think about the paper topic, I just started to realize that animals actually, maybe also because I was working with the stray animals and I've seen how neglected they are and how transparent they are, nobody really sees them, I started to think that animals probably are the only group on this planet that is still continuously being exploited and mistreated, and no one puts a stop to it, no one is even discussing it, or so I thought. Na konci tohoto kurzu musela jsem napsat esej. Nevím, jak to funguje tady na univerzitě, ale když studujete humanitní obor u nás, musíte pořád srovnávat a analyzovat. A tak jsem musela přijít s nějakým nápadem, s nějakým předmětem toho eseje. Napadlo mě, že skvělým tématem by byly zvířata, protože jsem se už zabývala jako dobrovolnice zatoulanými zvířaty. Zjistila jsem, že pravděpodobně je to vlastně jediná zneužívaná dodnes skupina. Je to taková skupina, o kterou se nikdo nezabývá a nikdo neudělal ještě to srovnání mezi zvířaty a tu teorií rasy. So I had to see my teacher to discuss the topic, because you're not allowed to, in third year, in your bachelor degree, you're not allowed to just write whatever you want. You have to get approval from your teacher that what you're writing makes sense. And I had to present to her that I was going to write about how animals are still being exploited. And I gave her my speech and everything, and at the end, like, I was hoping to get, like, okay, yes, you can write about it, but what all she said to me was, so, are you a vegetarian? And at that moment, it was like something, like I heard a bell in my head, and I was just telling her, no, but I should be. Takže jsem šla k učiteli ve třetím ročníku, už nesmíš napsat, co jenom chceš, musíš chodit na konzultace, tak jsem šla k té učitelce a vysvětlila jsem jí podrobně, proč jsou zvířata zneužívaná a proč si myslím, že je to dobrý předmět. A, takže jsem o tom říkala, vyprávěla, ona na konci položila mi jedinou otázku. Takže jsi vegetarián? No a v tom okamžiku mě to došlo, to byl ten okamžik, ve kterém jsem jí mohla jenom odpovědět ne, ale měla bych. So I went home that day and I just started, like, I've already decided that it's not going to be vegetarian, it's going to be vegan, and I've just started to read everything there was about it and watch everything there was, and from that day me and who is my husband today decided there are not going to be any dead animals in our house ever. And the reason I'm telling this story is because it's important for me to emphasize that veganism is not just whether we love animals or not. It, for me, it starts in a place of logic. It starts in the university. I was studying in a course that is called Theories of Race. I mean, this is where it started from. This is not, it had nothing to do whether I thought about cows, if they're cute or not, it has nothing to do with it. I understood the logic, and I wrote a paper for the university about it, so it means there's sense in it, otherwise it can't be accepted. And this is important, I think, and it will be important for the comparison, because the comparison of the Holocaust, of the Jews and the animals, is all about logic. It's there. We don't have to make up anything or say, oh, look, but how cute they are. It has nothing to do with it. Takže jsem se vrátila domů a rozhodla jsem se, že
nebudu vegetariánka, stanu se vegankou. Od tohoto dne já a můj přítomný tady manžel jsme se rozhodli, že v našem domě už zvířata nikdy nebudou, teda jako jídlo. A právě o tom bych chtěla dnes říct, že celá moje cesta začala v oblasti logiky. Že napsala jsem o tom papír, esej na univerzitu, což je už nějaká věda. Tady o mém veganství nerozhodly emoce, nebo to, jestli je kráva roztomilá, nebo ne. Musíme si uvědomit, že, je to, že co je důležité, že nemusíme si nic vymyslet, že tady za námi stojí argumenty. So basically why I'm here, why I came to the Czech Republic, from that moment I decided I will want to work with animals for the rest of my life. I would want to do everything I can to help them. So I decided that being in a position that can influence the public is the best way. So I decided to study veterinary medicine also so I can actually help physically to animals. My dream is to open a sanctuary farm after this, so I hope that I will succeed. And the reason I chose Czech Republic actually is because of my roots. My grandmother is a Holocaust survivor, also my grandfather. My grandmother was sent from Hungary to Auschwitz and from Auschwitz to Buchenwald, which is another labor camp. She then, when the Holocaust was over, she found herself in Ostrava, here in Czech Republic, and she had my father there. My father was born there, and my aunt, and they came after that, right before, I think, the communist regime started here. They came to Israel because they were too scared. So I often get this, no, you can't compare animals to humans. No, you shouldn't compare the Holocaust. You're reducing the Holocaust. You're reducing the meaning of the Jewish Holocaust. I get this all the time. And it gets me really, really angry, because if I can't speak about it, this, I mean, I don't think anyone has the right to tell anyone not to speak about this. Takže moje babička přežila holokaust. To je důvod, proč o tom mluvím, proč to srovnávám. Ona bydlela v Maďarsku, byla převezena do Auschwitz a potom do Buchenwaldu, kde byl další koncentrační tábor. Potom, když válka skončila, přijela do Ostravy. V Ostravě se jí narodil můj tatínek a teta. Za komunismu bohužel kvůli strachu emigrovali do Izraele. Báli se, obávali se o svůj život. Často dostávám takové reakce, ne, ty nemůžeš srovnávat takové dvě věci. Tady omezuješ význam holokaustu, to prostě nelze. Kvůli tomu jsem často rozlobená. Proč? Jako pokud někdo má nárok to srovnávat, tak to jsem právě já, u které ta historie, ty osobní dějiny se projínají oběma tématy. We will discuss three parts. One, I want to actually make the comparison and see what things are similar in the Jewish Holocaust to the animal Holocaust. And then we will see why people are getting upset, and maybe you have some ideas, and then we will see what we can do better, how we can explain this comparison better and maybe reach the people in a better way. So I want to ask you first if you think there's anything similar. Prodiskutujeme tři témata, srovnáme tři oblasti, které jsou tady napsané. Za prvé metody, které používali nacisté a podobnosti mezi zvířecím holokaustem. Potom, proč jsou lidi často naštvaní, když srovnáváme tyto dvě situace a co s tím můžeme udělat. A teď je můj první dotaz, jestli vůbec takové podobnosti vidíte, jaké jsou vaše zkušenosti v tom tématu. I can't hear you. How it goes that behind the wall we are killing the animals, we are killing the people.
Yes, I will repeat that. He's saying that suppressing animals and the people and keeping them behind walls, behind cages, that is something that is similar. Takže to zopakuju, tady bylo řečeno, že potlačování zvířat a potlačování židů koná se zázdmi, je to dost podobné. Was that correct? Yeah? Okay. So definitely this is correct, I agree. I want to also discuss not only that, but also actual practices that were used by the Germans during the Holocaust and how they probably, I assume, took it from the actual animal agriculture that was used at the time, because it was already used on animals and they were using it, they were using the same practices on the Jews to make them as animals, so it's easy to kill them. We'll start with transportation. As you can see here, this is a transportation of Jews in the Holocaust from somewhere to somewhere, probably to some camp or gas chambers, I don't know. The train this was used for cattle transportation or pigs. It's the same as anything else. Chtěla bych prodiskutovat ještě jiné reálné praktiky, které používali nacisté při tom, jak se chovali vůči židům. A jsou to praktiky, které vlastně pramení z toho, jak se už tehdy chovali ke zvířatům. Oni si nevymysleli, nepřišli na to, na nějaké nové nápady. Oni prostě převzali to, co bylo používáno, co už existovalo v oblasti chování k zvířatům a jak to přenesli na oblast. Začneme dopravou. Transport židů do koncentračních taborů, jak jsme viděli, to jsou vláky, které jsou přizpůsobené pro dobytek. Je to naprosto stejný typ vláku vozu, který se používá dodnes pro převážení dobytku do jatek. So usually we're speaking about really long journeys, hours, and without food or water or a lot of air. This is actually with air and some sun, but this was taken in Israel, and this is in the southest point in Israel. It's Eilat. I don't know if you heard, we have live exportation of cattle from Australia to Israel, and after the calves are delivered, transported, 3 weeks in a ship, they're not being fed because they want them to weigh less. So for me it's the same. It's taking live animals, live beings, humans or animals, putting them in some cargo, not feeding them, not giving them any water, not giving them any air, or anywhere to have bathroom breaks, whether it's people or animals. And in this case I can definitely see the similarity. Takže vidíme tady velmi dlouhé cesty. Jedná se tady v těch případech vždycky o velmi, velmi dlouhou cestu, na které těm zvířatům chybí, a zvířatům a lidem v minulosti chyběl vzduch, není přístup k vodě. Tento snímek byl pořízen v jižním Izraeli, což je tam velmi teplo, ty zvířata putují z Austrálie. Cesta trvá 3 týdny na loděch. Nejsou během ty cesty krmené, aby to maso bylo potom líbovější. Jo? Záleží na tom, aby ty zvířata neměly co jíst, nebyly nějak vykrmené. Podle mě je to úplně stejné jako praktiky, které byly používány během holokaustu na lidech. Also another point I want just last thing to say about this, that in both cases a lot of individuals die on the way. So due to these standards and the conditions they're put in, most of them don't even, a lot of them don't make the way. Takže poslední bod ještě k tomuto tématu teď mi napadlo. Hodně jednotek zemře během cesty. Je to stejné pro zvířata, jak pro lidi, že z důvodu špatných podmínek, z důvodu chybějícího vzduchu, vody a tak dál,
hodně těch lidí, těch zvířat, tu cestu prostě nepřetrvává. So tattooing. I'm sure you all know about this, and I'm sure you all know about this as well. This is basically one of the practices that the Nazis used to reduce humans to animals, to reduce humans to less than anything that's alive, to reduce them to a number. And I think in this point, maybe I will mention my grandfather. My grandfather, I don't know where he was born, and I don't know what he was before he was a grandfather. What I mean is that the Nazis were so successful in stripping down anything that is human from those humans. So there was nothing left except for a shadow of a human. And I think this really shows how we managed to reduce animals that otherwise would have been thriving in their natural environment or in anything that respects them as the individual that they are. It really strips every identity of the animalistic part of them and their individual. Další bod je tetování, určitě jste o tom všichni slyšeli, vím, že víte v obou případech, že se to děje, že to bývalo normou. Je to v případě Židů omezení člověka, vlastně na zvíře, ten člověk už není člověkem, je jenom číslem. A tady vám řeknu o mém dědovi. Bohužel nevím, kde se narodil, ani nevím, co dělal, než se stal mým dědečkem. A to je právě důkaz, jak úspěšní byli nacisté v tom, že v těch praktikách, že nezbylo z toho člověka nic, kromě nějakého stínu. Že nevíme, oni byli schopni zničit celou individualitu, takže nezbylo vůbec nic. Omezili jsme zvířata do nějaké nepřirozené podoby, kde taky ztrácejí svou individualitu, nikdo už nezabývá, nikdo se zajímá o to, co je v tom zvířeti přirozené. Máme v tom jenom maso. And actually, what looks worse, a tattoo or this? I don't know, because people say we can compare the Holocaust to the animal Holocaust, then maybe this is worse. Teď mám můj dotaz, co vypadá hůř, tetování, to ten první snímek, nebo výpal, který jste viděli na druhém snímku. Tak podle mě je to v obou případech strašné a někteří říkají, že to tetování lidí není tak hrozné, že to, nebo to tetování zvířat, to je, nelze to srovnat. So another use or similarity between the two is housing. When I got here the first year, they took us to some farm from the veterinary university, and I was telling to Sagi that I couldn't stop thinking how well it reminds me of the images that I've seen when I was studying about the Holocaust, like the structures, they all looked so the same from outside. And to be honest, when I was writing this lecture, I was looking for some pictures. And this is Buchenwald. And this is the regular farm in California. Další podobnost ustájení. První týden, když jsem přijela do České republiky, vzali nás právě na takovou farmu zvířat, což mě hodně dostalo. Pak jsem hodně dlouho hledala nějaké fotky, které bych vám mohla ukázat a právě to tady vidíte. To je zvířecí farma, ta druhá fotka je pořízena v Buchenwaldu, což byl ten koncentrační tábor, který jsem zmiňovala. And the only thing that really tells that this is a farm is the little pond here, which is for a collection of manure of the cows. So really, other than that, everything is really similar. It's collecting all these individuals in a place which is far away from everyone. It's like in the middle of a wood, like no one can get there by mistake.
Jediný rozdíl, který jsem tady našla, je ta vodní nádrž pro krávy, pro dobytek. Je to vlastně jediný rozdíl mezi těmi snímky. Kromě toho obě ty místa jsou daleko od všeho, jsou nedostupné a jen tak náhodou se tam nedostanete. Some things that are worth discussing with housing. The conditions that are given to the prisoners in both cases are crowdy, very crowdy. Not so sanitary. There's no basic hygiene at all. And in both, this was taken in Israel. This is a part of a project that is called Transparent Walls. It's a project by Tal Gilboa and Roy Shvernik. I don't know if you've heard about Tal Gilboa. Is the vegan activist who won Big Brother in Israel. Tak některé věci stojí za diskuzi při tom srovnání. Za prvé to, že podmínky, životní podmínky v taborech nebyly dobré, hlavně kvůli tomu stlačení velkého dávu na malém prostoru. Nebylo to zdravé, nebylo to hygienické, samozřejmě lidé vždycky trpěli nemocemi. Ten druhý snímek je pořízen v Izraeli, je to projekt, nevím, jestli jste o něm slyšeli, Transparentní zdi. Projekt, který začali veganští aktivisté, o nímž teď pár slov řeknu. So this really shows that the basic conditions are not giving to the animals, also to the Jews, like we see here. And in both cases, this is a base to develop a lot of diseases, which uses this fact is used in both cases for propaganda, which I will explain later. Remember that. And also another thing is the separation. So separating males from females, children from mothers, etc. Done in both cases. To ukazuje, že základní podmínky pro chování dobytku definitivně nejsou dobré. Ty podmínky v obou případech vedly k nemocem, k špatnému zdravotnímu stavu. A je to přesně to, co potřebuje propaganda k dokazování další věci. O tom ještě potom řeknu, že si to prosím zapamatujte. Další bod je separace. Separování žen a mužů, děti od ostatních a tak dále, různé druhy separace. So in both cases we have individuals that are being forced to be in a place separated from their natural form of living. For cows, for example, not just cows, all animals, they usually in nature, they do not eat where they shit, basically. And this is just forcing them to do that in the same place and stand there and sleep there. And you will not see that if you see a cow grazing somewhere, it's not what you will see. So definitely this is a point where the similarities are just can't be ignored. V obou případech ty jednotky jsou odseparované od přirozeného stavu, ve kterém žijou, ve kterém by měli žít, kolokviálně řečeno v přírodě zvířata, nejedí tam, kde serou. No a právě takhle se to tady děje, takže jsou tady takové další faktory té separace a nepřirozené podmínky života. And in the Holocaust, the Jewish Holocaust, the Nazis actually used some of the actual structures of animal agriculture to facilitate Jewish prisoners. So if you take out animals and you put their humans, it's a Holocaust. But then if you take out the humans and you put animals, then it's not a Holocaust anymore. It's something to think about. Vlastně během holokaustu byly vzaty reálné struktury, reálné zařízení, které se používaly do zvířata a byly tam vtlačení lidi. Takže když se vezme nějaké zařízení pro zvířata a vtlačí se tam lidi,
tak je to holokaust. Ale když vezmeme zvířata a dáme je do těch zvířecích zařízení, tak to už najednou holokaust není. Já s tím nesouhlasím a je to takový bod k zamyšlení. So the next comparison is production. In the animal agriculture world, animals that are producing anything that's economical enough and worth it enough will survive and live for a certain amount of time, but if they're not, then they won't. For example, dairy cows, you all know, calves, male calves are beef, steaks, veal, and the female calves are gonna grow into dairy. And after they're not productive enough, they are also turned into meat. Same as chickens, male chicks are being ground up, basically, or choking, or anything that's fast enough to kill. In the Holocaust, it was the same way. Any individual, any prisoner that was good enough for the Nazis to keep would be sent to labor camps. My grandmother was making ammunition for the Germans. So that's one of the reasons she was kept alive and not sent to slaughter or death. So that is something that is just the same. Another thing, mass murder. In both cases, we have it. And we can't really ignore how similar pigs and humans are. Do you wanna? Okay, další podobnost, výroba. Zvířata z ekonomického hlediska vyrábí něco, co se vyplatí, co je přínosné. Víme to, známe to, mléčné krávy, telata, býci. Poté, co nejsou produktivní, ty mléčné krávy jdou taky, jsou předělávány na maso. Ten stejný osud čeká kohoutky, kuřata, pokud nejsou produktivní a nebudou, protože nebudou snášet vejce, jsou zbavené života nějakou rychlou smrti, to o tom taky víte. A stejně to vypadalo za holokaustu, lidi, kteří se ještě k ničemu hodili se k práci, byli směrováni k pracovním táborům, tam museli pracovat nad své síly. To je vlastně způsob, jak přežila moje rodina. Hodili se k práci a proto nebyli posláni rovnou do koncentračního táboru, kde by byli usmrceni. Další srovnání, další bod je masová vražda. Vidíme podobnosti mezi těmi snímky, to už ani není třeba komentovat. And if we're really comparing it, the numbers, we can't really compare the numbers, 6 million comparing to 150 billion a year, that's not even comparable. That is 150 billion in the animal agriculture that are being killed each year, land animals and marine animals. Těžko se to srovnává, pokud vůbec můžeme tady srovnávat 6 milionů lidí zemřeli v holokaustu a 150 miliard zvířat suhozemských, které jsou zabíjeny ročně. Propaganda, this is the last point. In both cases, we have someone teaching the public and convincing that some individual is worth less than another individual. If it's the Jews, who are not as good as Germans or anything else, Jews are compared to rats, which makes it easy to kill them. This is what we do in both cases. In every part of the history where you will find a group that's putting down, suppressing another group, you will find propaganda that's coming along with it to reduce the worthiness or the value of life of that other group. It's racism and it's speciesism, it's the same. And the only reason the Nazis were able to kill the Jews as efficiently as they did was thanks to the fact that we had animal agriculture and people were okay with killing animals and we can now make the Jews just as animals. Posledním bodem je propaganda.
tak vždycky jsou lidé vzdělaní, nebo je vždycky někdo zodpovědný za to, aby nás přesvědčil, že něco někdo je horší, než je něco někdo jiný. A nacisté, aby toho dosáhli, srovnávali židy s potkány, s krysami, protože tak bylo jednodušší je zabít. A dělo se to napříč s dějinami, vždycky to najdeme ohledně nějaké skupiny, která je potlačovaná, jmenuje se to rasismus nebo specismus. Jsou to právě, spolehá to na tom, že nějaká skupina změní na nějakou horší, aby bylo jednodušší potlačovat. Proč se právě tak jednoduše podařilo nacistům přesvědčit společnost, že je vhodné zabíjet židy po tom srovnání ke zvířatům? Protože jsme z agrární kultury a lidé si byli zvyklí na to, že zvířata se zabíjejí. Takže neměli už takový velký problém s tím, že se zabije lidi, kteří vlastně jsou jakoby zvířata. Wait. No. Okay. So, I don't know, I've heard many times from many friends, many people that I've spoke about veganism with, that cows, chickens, and pigs are not as friendly or as smart as or as pet-like as dogs and cats, and I'm sure everyone heard it. I've heard that chickens are just, they're not like a dog, so you can kill them. And I think this is where the problem is. Someone put it in our head that a chicken is for food, and a chicken is not as good pet as a dog. And I don't know, I've seen a lot of videos, thanks to the movement of veganism in the world, that chickens could be really, actually, really nice pets. So I think the point is that really any of these individuals deserve a life, regardless of what species they are, and someone put it in our head that they're not the same, which is, for me, propaganda. Someone is benefiting of me thinking, living my life thinking that a chicken is okay to kill. Hodněkrát jsem slyšela od hodně svých známých a přátel, že krávy, kuřata, svině nejsou jako kočky a psy, že nejsou tak chytré, že nejsou tak roztomilé, že vlastně to kuře nemůžeme srovnávat se psem, to je něco jiného. A někde tam je problém, že někdo nás přesvědčil, že to kuře je pro jídlo, že to nemůže být náš mazlíček. Přitom já jsem viděla filmy, ve kterých kuřata právě takový mazličci jsou a hodí se proto naprosto skvěle. Díky tomu, že veganské hnutí je rozšířeno čím dál víc na světě, takové filmy vznikají a můžeme se o tom sami přesvědčit. No a tak rozumíme, že každé z těch zvířat má právo žít. A nevím, proč někdo nám to řekl, někdo má zisk, někdo profituje z toho, že nás přesvědčil, že nějaké druhy zvířat jsou pro jídlo. Another use of propaganda in both cases is, you probably know, all the commercials where we see happy cows and happy chickens when they're actually being really sad, dying in farms and slaughterhouses. That was also used by the Nazis. Jews were forced, a lot of time children, were forced in the camps, in the ghettos, to write letters to their relatives somewhere far away, that they are having fun and that the Nazis are taking good care of them and that they're getting so many things and that they're in a really awesome luxury place. And that was to relax the and to calm the world and all the rumors about what's going on in Eastern Europe and many countries, about what's really happening. And I think it's kind of the same because people are more calm when they see that the animals are smiling from the package of eggs or meat, because it makes them feel as if, oh, okay, so the animals, we're not doing anything bad to them. Jiný příklad, všichni známe reklamy, jiný příklad propagandy, známe reklamy, kde jsou šťastné krávy a šťastná kuřátka. Zatímco víme, že ve skutečnosti jsou umírající na jatkách a slačené v farmách.
A to stejně se stávalo i během holokaustu. Židé byli opravdu nuceni psát svým rodinám, jak skvěle se mají v koncentračním tabore, co všechno vidí, co stavají, kam všude cestují a jak naprosto pohodový život vedou. Byl to jeden z způsobů propagandy, jak udělat, aby ostatní neviděli, co se tam opravdu děje, jak je přesvědčit, že ve skutečnosti žádný problém neexistuje. A přesně to se stává běžně i v případě těch zvířat. Lidé, když vidí takovou šťastnou kravičku, jsou přesvědčeni, jsou v klidu, že jo, tak to zvíře přece netrpí, když je naprosto v pohodě. Zatímco víme, že není. So I think well, there are many, many more examples, but I think that these points are enough to show that this is really, there are a lot of things that are similar, there are a lot of practices that are just the same, and a lot of things the Germans actually took from animal agriculture to make it more efficient to handle the Jews, to kill them more efficiently as animal agriculture does. So I still, though, get a lot of people, especially in Israel, because the Holocaust is really sensitive to Israelis and Jewish people, and I get it a lot that I can't compare between the two. I'm not allowed to. It's offensive if I do that to people. And besides of this comparison, I checked the dictionary because I was interested if the Holocaust is a word that can only be used for people or for the Jewish people. It took me half a second to Google this. Destruction or slaughter on a mass scale. This is the most important part, the mass scale, especially caused by fire or nuclear war, doesn't matter. Disaster, destruction, annihilation, massacre, slaughter, butchery. Butchery. That's in the dictionary, the word butchery. So I think it's pretty clear. Butchery. I don't have any words for that anymore. Takže je ta otázka, to srovnávání je mi citlivá, důležitá v Izraeli. Hodněkrát slyším, že nesmím to srovnávat, že to špatně, že holokaust je pojem, který se vztahuje jenom na lidi, že používání tohoto pojmu pro není OK. Takže jsem se rozhodla podívat do slovníku, jak to opravdu vypadá. A to trvalo nějaké 3 vteřiny v Google. Vidíme tu definici, že je to masakr na masovou škalu, že vidíme tam ty slova jako masakr, katastrofa, zničení, demolice, anihilace, porážka. Porážka, to slovo klíč, já už na to nemám žádné slovo, to je přímo pojem z toho zvířecího světa, takže vidíte tady, že ono to tam opravdu je. So to summarize it, this is a Facebook status I wrote once because I was really angry about this. Take all of the cows out of the farm, keep the separation, keep the branding, keep killing of old sick individuals and those who are not productive. At the end, kill all of them and replace with a new group. Make leather and more products out of their bodies. While you do all of that, educate everyone that cows are not like dogs, they are unworthy, and their purpose in this world is to be killed. Now replace the cows with people. What do you get? Takže abych to shrnula, je tady facebookový status, který jsem napsala, který teď přečtu. Vemte všechny krávy z farmy, udržte separaci, udržte značkování, udržte zabíjení nemocných jednotek a těch, které nejsou produktivní. Na konci zabijte je všechny a vyměňte za jinou skupinu. Udělejte kůži a jiné výrobky, vyrobte jiné výrobky z jejich těl. Zatímco to děláte, vzdělávejte všechny, že krávy nejsou jako psy, že jsou méně cenné a že jejich cílem na světě je to, aby byly zabité. A teď vyměňte krávy za lidi. Co dostáváte? I think it's clear that in both cases we have a group of individuals that are being reduced to something that is less than human or less than animal in order to have it easier to kill them.
So if it's so clear, I mean, I guess it's pretty clear. People can see the comparison and people don't get upset for no reason. Then why is it so upsetting? What are we doing wrong when we compare this, when we make this argument that people are being basically Nazis when they choose to kill animals in this way? I was wondering all the time, what is wrong with what I'm saying? Why are people getting upset from this comparison? So beside the fact that, okay, for Israelis, this is sensitive and they get defensive completely with no reason. Beside of that, I see other people as well completely disagree with this. And I was starting to wonder why, basically. Jo, takže myslím si, že je to jasné, že v případech se jedná o to, aby jsme přesvědčili nějakou skupinu, že někdo nebo něco je méně cenné, nemá takovou hodnotu jako člověk, že jde o to přesvědčení tím směrem, že někdo je prostě horší. A když to tak srovnáme, zdá se to takové vlastně jednoduché a jasné a zřejmé. Takže tedy proč jsou lidé tak naštvaní, kdy chceme použít tento argument? V čem je ten problém, že nepřijímají to, nechtějí to vidět? Kromě faktu, že je to otázka samozřejmě citlivá v Izraeli, odkud jsem, zjistila jsem, že jiní lidé mimo Izrael reagují naprosto stejně, jsou prostě naštvaní. A začala jsem myslet na tom, proč? Does anyone have any idea why? Does anyone ever thought about it? Či jestli máte nějaké nápady, proč zdá se vám, že víte, proč se lidé stávají takový rozlobení? Co je v tom zlobí? Cítí se provinili. Yeah, that too. Okay, so first of all, I think the most annoying thing for someone who's not vegan yet and didn't go through this process of understanding that animals deserve to live just as much as we deserve to live, they don't like to have people compared to animals. So that's first. When you compare a person to an animal, to someone that does not believe that animals deserve the same rights as people, then they think that you just called them an animal, or you are telling them basically that they're just like an animal, which is completely a misunderstanding of their side, but we still have to understand that this is something that goes through their head. Nejhorší pro nevegany je uvědomit si, nebo oni si uvědomujou, že to srovnání mezi člověkem a zvířetem, oni si myslí, že ve skutečnosti říkáme o nich, o lidech, nebo o nás, o lidech, že jsme zvířata. Oni když nevěří, že zvíře má ta stejná práva, jako by měl mít člověk, ty základní práva, hlavně pro život, myslí si, že je to vlastně urážka. Nevnímají to jinak a je to vlastně, nevidí, že chceme argumentovat úplně jiným směrem. Bohužel často jim to prostě přeletí hlavou, že to je ta myšlenka, kterou mají jako první. So not only I might have called their grandmother a cow because I compared their Holocaust survivor grandmother to a cow that's now in the dairy industry, I might have said that because they eat meat, I call them Nazis. So that's number two, that's really making them be defensive. Takže nejen, že nazývám svou babičku krávou, protože obě prošly peklem tábora, ale navíc pojmenuju ty lidé nacisty, ty, kteří jedí maso, jsou vlastně pojmenovaní mnou takhle tím urážlivým slovem a to je ten způsob, jakým to všechno, to je ten směr, jakým to všechno jde. And the third point that actually relates to what you said is that without noticing, when we do this, we make people have to face their own contradictions with their own belief system. Because when you tell people about what the Nazis are doing and the violence and the practice that they were using,
they agree that it's not okay. And when you tell them about what's going on in the animal agriculture, they also agree that it's not okay. But then when you compare the two, then what does it say about them? And I think when we do, when we compare the two, and I don't know, probably a lot of us had arguments and discussions about veganism with people who are not vegan. We had to face this argument sometime, or I don't know if you used it or not. But definitely, I think that without realizing, I mean, we're making this argument to make a point, but we're not realizing that there's a process, a whole process that's going on in the other person's head, and they're not vegan yet, and they don't understand why we're making them. I mean, they don't understand how they got to a point where they have to reflect on their own belief systems. So that's something that's really scary for people to do. Takže a potom je ten třetí bod, to, o čem jste se zmínil, že lidé si musí uvědomit, když používáme tento argument, oni si musí uvědomit, že jejich systém nějaký přesvědčení tady nefunguje, že tady je něco logického. A co my argumentujeme tímto způsobem člověku, který ještě není vegán a ještě nemyslí těmi kategoriemi, on má po celou dobu takový ten proces v hlavě, mu to běží, nechápe, že jak je to srovnané a musí v tom okamžiku jakoby projít celou tu svou ustalenou víru nebo nějaké přesvědčení, názorový svět. Takže je to něco z úplně jiné reality, jiná oblast. So, did anyone ever experience a conversation with a non-vegan about the Holocaust, or even a vegan? I have vegan friends who don't allow me to compare because they don't want to be those vegans who compare, and they're so radical. They think that humans are the same as animals. So, does anyone want to share any conversation that he or she felt was annoying or? Takže někdo z vás takovou konverzací, takovou diskuzi, ve které by porovnal právě mezi holokaustem lidským a zvířecím a jaký byl výsledek, jak to proběhlo, jak to dopadlo. Použili jste to někdy v diskuzi? Don't be shy. Nestyďte se. No. No one ever spoke about the Holocaust to compare it? Yeah. So, takže mám takovou zkušenost a lidi jsou naštvaní, když se pokouším to srovnávat. So they don't agree with what you have to say and they don't want you to say these things. Takže nesouhlasí a nechtějí, abyste argumentoval tímto způsobem, jo? Ano. Okay. So what I found was helpful for me, first of all, is to understand that these things are happening in that other person's head, that they're being defensive because first I compared them to animals and I compared their parents to animals and I told them that they're not, without me saying anything like that, I never said that, but that's what they understand. So I think that is the first thing we need to understand. Wait, I need to switch that. And you can translate. Mm-hmm. Takže já jsem se dozvěděla, že ti lidi se v podstatě hájí. Oni se snaží nějak obhájit ten svůj názorový systém, ty myšlenky, které mějí doposud v hlavě a nejsou takhle otevření, že oni v podstatě potřebují nějak bránit tu svou sebe sama. And another thing is, okay, first I want to say that never stop saying something you believe in and you think is correct and that is logical and makes sense to you because someone else doesn't want to hear it. They have to deal with it. That's the first thing. But if you want to make this argument, I think that it's necessary to learn about the Holocaust and to learn about the practices that are used in the animal agriculture and how they are very similar so that you're able to make this argument. You can try. Takže nejdůležitější je, nikdy nepřestávejte mluvit o důležitých věcech, které jsou logické a které opravdu jsou smysluplné jenom proto, že se to někomu nelíbí, že někdo o tom nechce poslouchat. Jenže pokud chcete použít argument, ten argument z holokaustu,
Učte se o tom, čtěte o tom, dozvídejte se, jak to probíhalo, abyste v té diskuzi opravdu měli argumenty. And I think the most important thing that I'm going to say is that this comparison is never going to be 100% correct. You're probably going to think, what the hell is she talking about? She just made this comparison and said how logical it is, and now I'm saying that it's not 100% correct. It is, but I will say why it's not. A to pravděpodobně nejdůležitější věc, kterou tady musím zdůraznit, že toto srovnání není 100% správné, ono nefunguje ve 100%. Teď se můžete zeptat sami sebe, proč? Tak teď celou dobu se bavíme o tom, že je to vlastně logické a je to zřejmé a najednou není to 100% OK. Za chvíli o tom řeknu. Because in the other person that you're speaking to, in their point of view, because animals and people are not the same, and it's fine. We're not, humans and cows are not the same. Apes and cows are not the same. We have different experience of the world. We have a different cognitive level. That is fine. That is correct, and it's okay. It doesn't mean, it doesn't change anything for the suffering. It doesn't change anything for fear. It doesn't change anything for pain. It does, however, change. For example, if a cow is inseminated in a farm forcefully, I can compare it to rape, but I can't compare it to rape. The reason I'm saying is because when a cow is inseminated, a cow does not have the same experience as a female human has in the world after being raped. That is not the same experience. We can't compare between the outcome of this act. The outcome of this act would be different. A female human has social implications and different cognitive experience of this behavior. But this doesn't change the act. The act is still the same. Forcing someone, some sexual act on them, is the same. And it doesn't matter what the outcome of this is. It matters what the oppressor is doing. It matters that we, in both cases, used force and violence towards a being. And that is what we're comparing. This is what I was comparing the whole time. An animal, well, I'm not arguing whether animals feel or not. They feel, for sure. There's no argue about this. Scientific researchers prove it all the time. Animals feel. They understand, they have their own experience of the world and they understand things. But we can't compare how we experience things to how they experience things, and we don't need to compare between the two, because we need to compare between how we use the violence. And if we understand that in both cases the violence that is used is the same, then this is the main part that we need to convey to people when we explain this. Ta druhá osoba, se kterou se bavíme, není úplně stejná jako my. Ona má jiné zkušenosti, je od někud jinut a to stejné je se zvířaty. Zvířata jsou taky jiné, nejsme stejní a je to OK. Lidi obecně mají jiné zkušenosti na jiné úrovni, na jiné kognitivní úrovni, pociťují věci než zvířata. Nicméně to nemění vůbec to utrpení a tu bolest, kterou prožívají i lidi, i zvířata. Například uvedu takový příklad, kráva, která je oplodněna na farmě. Já to současně mohu a nemohu srovnat s nasilněním, i když to zní možná trošku proti sobě. Nemůžeme to srovnávat, protože kráva necítí to jako žena, když je znasilněná. Pro ženu samozřejmě znamená to úplně jiné následky, jak společenské, tak vnitřní. Nicméně samotný akt je stejný, protože tady nezáleží na těch následcích. Záleží na tom, co dělá ten násilník, a jedná se v obou případech o násilí na živé bytosti.
Takže s jistotou já tady vůbec neptám se na to, jestli zvířata cítí. Víme na to, víme o tom, jsou dělané výzkumy, nikdo z nás asi tady nepochybuje, že zvířata opravdu cítí bolest, cítí radost a tak dál. Nemůžeme nicméně srovnávat to, jak cítí nebo jak vnímá realitu zvíře a jak vnímá realitu člověk. Takové srovnání není mým cílem a byl by to nesmysl. Srovnávám pouze to, jak je používáno násilí na dvou skupinách bytostí. And for the record, I have to say that I think it's exactly the same for the animals and for humans. I don't see how a cow in her world, it is just as horrible in her perception. But for the sake of making this argument and explaining it better to people and letting them keep one thing that they know to be right, which is that humans are better than animals, that humans are smarter than animals, humans are more capable than animals. Let them have that. Let them have the human glory and just focus for the sake of this argument on the violence that is exactly the same. And this, we can't argue on this. When we shoot a person, then it's murder. If I kill your dog, then I murdered your dog with no reason. But then if I kill a cow, the same way, if I take a gun and I kill a dog, that's murder. And if I take a gun and I kill a cow, that's food. So the act is still the same act, but then something changed. So this is why I want to make the emphasis on the act of the violence, which stays the same throughout the entire thing. So you don't have to make the people angry by telling them that we're just the same, because they're not there yet. That's not going to help. For some people it does, but for a lot of people that's not going to help getting them closer to veganism or getting them closer to the understanding that animals feel the same way as humans. They're not there yet. So I think explaining why the violence is the same is much more efficient than arguing just to make the point. Takže aby ten argument měl smysl, já tady navrhuju, jak pro zvířata, tak pro lidi, to my víme, že pro tu krávu, tak co cítí ta kráva, není to jako to, co cítí ta žena. Ale upustíme od toho, jestli zvířata cítí nebo ne. Prostě ne. Když mluvíme s tím člověkem, který má jiný názor, dovolte mu myslet cokoliv chce o tom, jestli to zvíře cítí bolest nebo ne. Soustřeďte se na to násilí. Zdůrazněte ten bod toho násilníka, že násilí v každém případě je špatné. Když zabijeme člověka, je to vražda. Když zabijeme krávu, je to jídlo. Chci to zdůraznit, že to nepovede, pravděpodobně nějaké srovnávání emotivní, že zvíře taky má nějaké city, nepovede lidi k veganismu, že není to ta cesta, oni tam prostě ještě nejsou, oni nejsou, nedokážou se vcítit do toho, nemají tu empatii. Ale vysvětlení násilí, vysvětlení toho, že fungujeme nelogicky, může být právě touto cestou. And I think it's important in any discussion, especially if you're trying to present your point of view, is to get the listener to agree with you on something, and this is something you can get people to agree with you, that the violence is just the same and it's used in the same way, and it's used, yeah, the motive is different. The Nazis, they wanted to completely kill all the Jews from the world. They didn't want any Jews in the world. We don't care if there are cows in the world or not. We just want enough cows that we can eat as well. So the motive of killing is different. Definitely the animal is different, the species is different, the outcome is different, but the violence is used the same. And people don't agree to violence. They don't agree when it's human. So why do they agree to this violence when it's animals? And if you focus on this, I think there is more of an open door to have people to agree with you on something. Já si myslím, že cílem takové diskuze, když ji máme, je to, aby aby osoba, se kterou mluvíme, na konci byla trošku víc nakloněna k našemu způsobu, jak se na to díváme.
A tady naším cílem, nebo mým cílem je to přesvědčit ho, že to násilí je stejné. Ono je použito naprosto stejným způsobem v obou případech. Sice je jiný motiv, sice následky jsou jiné, dělá se to z jiných důvodů, ale lidé obecně nesouhlasí s násilím. A pokud je přesvědčíme, že jedná se ve skutečnosti o stejné prostředky, jenom používané na jiných skupinách, a zeptáme se, proč souhlasíte s tímto násilím, zatímco nesouhlasíte s jiným, je to právě ta cesta, která může pomoci někoho zaujmout a změnit směr jeho uvažování. And the last thing I want to say is that you don't have to be a granddaughter or a grandson of a Holocaust survivor to make this comparison, to be allowed to make this comparison. You don't have to be Jewish to be allowed to make this comparison. You don't have to be Israeli. Although there are a lot of Holocaust survivors who are doing the same comparison. For example, Isaac Bashevis-Singer is a very famous Jewish American author originating in Poland. He escaped, immigrated to America before the war started. He lost all his family in the Holocaust. And he's saying, in their behavior toward creatures, all men are Nazis. Human beings see oppression vividly when they're the victims. Otherwise, they victimize blindly and without a thought. Na závěr bych chtěla říct, že nemusíte být vnuk nebo vnučka osoby, která přežila holokaust. Nemusíte být žít a nemusíte dokonce být z Izraele, abyste mohli použít tento argument v konverzaci. Nicméně existuje hodně jiných lidí, kteří holokaust přežili, kteří prošli tím peklem koncentračních táborů a říkali něco o holokaustu a o zvířatech. Jedním z nich je Isaac Bashevis-Singer, který byl židovský spisovatel působící v Americe, pocházející z Varšavy, z Polska. Se utekl během války, ztrátil celou svou rodinu v holokaustu. A on napsal jednou, že v tom, jak se chováme k jiným bytostem, všichni lidé jsou nacisté. Lidé vidí násilí živě jenom pouze tehdy, když sami jsou oběti. V jiném případě dělají oběti z ostatních naslepo a bezmyšlenkovitě. And the other quote that's here is Auschwitz begins whenever someone looks at a slaughterhouse and thinks they're only animals. This is by Theodor Adorno. He's a German philosopher. And I like the combination of both because it shows that it's not only Jews but Germans as well. They make both of us are making this comparison. So if they're making the comparison, I think that it's safe to say that we're not making this up. We're not crazy by making this comparison. This doesn't put us in the position of the radical extreme vegans. This is here. We're just using it. And obviously we're not in any way extreme by doing this. Druhá citace, kterou tady uvádím, je citace od Theodora Adorno, německého filozofa. Osvětím začíná tam, kde člověk stojí na jatkách a pomyslí si, vždyť jsou to jen zvířata. Je to citace od Němce a mně se líbí to srovnání, že nejen je tady v jednom řádku žít, v druhém Němec. A myslím si, že tím je to bezpečné. Můžeme to legitimně srovnávat, nejsme nějací extrémní vegani, kteří šíří nějaké divné názory. Je to už tady, to srovnání už proběhlo, můžeme to využít k vlastním cílům. So for me this topic, the Holocaust, I might have not elaborated enough about the Holocaust, because for me it's something that I grew up with, so it was everywhere around me. I don't feel the need to elaborate a lot about, because I don't know what is the common knowledge for other people. So if you have any questions about that, I would be happy to answer and elaborate more, or about anything else. Takže pro mě je to důležité, já jsem s tím vyrůstala jsem s tou minulostí holokaustu a opravdu nevím, co sdílíme, jaké vědomosti o holokaustu sdílíme tady, jaké vědomosti máte vy. Takže pokud se cítíte v něčem nejistí a chtěli byste se na něco zeptat ohledně tohoto tématu, jsem tady a budu ráda za všechny otázky.
Je to otázka o vyznání, jestli je věřící. I don't believe in God. I don't believe in religions. I believe there's something extra, there's something more, there's something beyond we can see, because I don't believe the planet is summarized with what we can see. There's more than that, but I don't believe in religions. I don't believe in gods. I guess. Nevěřím v Boha, nevěřím v náboženství. Myslím si, že je něco více na té planetě, něco, co nemůžeme vidět, ale rozhodně v Boha nevěřím. Ani v žádné náboženství. Yes, it was just this one professor that I was you want to translate that? Sorry. Takže chtěla bych se zeptat, jaké byly reakce na ten esej, reakce profesora nebo profesorů. So it was just that one professor, and she was a vegetarian, so it was really easy. She agreed with it, and I had to present it to the class, and it was okay. I got my grade was pretty good. I think it was like above 90, and it was. She was obviously she believed in what I was saying, and she was teaching theories of race, so it was really easy to make these arguments to her. Takže to byla jenom jedna profesorka, která byla vegetariánka. Navíc samozřejmě udělala jsem to. Pak jsem měla prezentaci před celou třídou a bylo to v pohodě, přijali to velmi dobře. Kurs jsem skončila. To jsem přesně úplně dobře neslyšela, ale tady se bylo odvolání na válečnou historii, na válečné dějiny o tom v Chorvatsku, jo? Croatia? Aha, v bývalé Jugoslavii, kde během války byla taková ta písnička bude maso, bude maso, bude maso, jakože o lidech se vyjadřováno jako masu. A je vidět, že je to živé, že to srovnání nebo potlačování lidské humanity, aby ta změna v zvíře funguje a fungovala ještě v 90. letech. No a děkuji za tu přednášku, ona mi otevřela oči taky na jiné srovnání. Thank you for telling me this. This is exactly why I do this. I was asked to maybe come and speak about something that I want in the Vegan Fest, and I didn't know what to speak about, and I noticed that this is one of the most annoying things in my life when I speak about veganism, and this is exactly why I was doing it, to help and add and to improve how we can actually explain to people. That's I think, because we're all ambassadors of veganism, and the more we know, the better we can explain things is the better for veganism and for the animals. So thank you. Takže děkuji za ten poznatek. Právě byla jsem zeptána se mě, jestli chci tady vystoupit. A vím, že právě mluvení o veganismu je pro mě, vyprávění, diskutování s lidmi je pro mě ta nejhorší občas, taková nejnepříjemnější část.
často v těch diskuzích. A řekla jsem si, že pokud můžu pomoct zlepšit to povědomí, jak vysvětlovat lidem veganství, protože jsme tady všichni vlastně ambasadoři veganství jako životního hnutí, všichni máme ty rozhovory. A čím líp dokážeme opodstatnit svou volbu, tím lepší je to pro celé hnutí a pro ostatní, pro nás ostatně taky. Takže já vám moc děkuji za pozornost. I think we have to finish, because it's 5. So... that Israel is one of the countries that has the biggest amount of vegans in a like population. Is it that a part of people in Israel actually see the similarity, and it's something like an act of empathy? Že jestli si myslíš, že právě to srovnání, to, ten holokaust, ta zkušenost má něco společného s tím, že Izrael patří k zemím, které mají největší počet veganů a celé hnutí je tam nejrozšířenější. Jestli je tam, je v tom něco společného, jestli to pramení právě z té historie. Definitely. Israel does have the most number of vegans per capita. I think it is exactly because of that. I think I've read about it a lot, and I've seen a lot of other vegan activists mention this. I think also women are becoming vegan faster than men, and I think it's because when you are oppressed, when you are oppressed, if you felt this, if you ever felt close to what the animals are feeling, if you felt ridiculed or if you felt oppressed or chased in any way. You will be connecting to this more easily. I think definitely this is one of the reasons. Also because we have a lot of, I think it's easy to be vegan in Israel as well. We have the kosher, so it means that the meat always has to be separated from dairy, and basically it makes everything more approachable, so people are less scared to try it, I think. So it's definitely a combination of both. Takže rozhodně, nejvíc veganů per capita je právě v Izraeli a ženy jsou dokonce častěji, tak častěji se stávají vegankami než muži. A myslím si, že je to proto, že pokud patří k té potlačované skupině, rychleji se vcítí do situace jiných potlačovaných skupin. Tak možná je to tím. A druhá věc je košer. To, že máme v Izraeli košer, takže se musí oddělovat maso od ostatních výrobků, od mléka. A tím pádem lidi jsou méně se obávají ty změny, méně se obávají zkoušet to. Veganství je v podstatě jednodušší. So I think we need to finish. So if anyone wants to catch me here for a question or to say whatever, I'm free. Takže tady skončíme, pokud se někdo chce ještě na něco zeptat, můžete se na mě obrátit ještě během dnešního dne. And thank you very much. I hope it helped in somehow, or at least was interesting. Děkuji moc. No, doufám, že vám to pomohlo.